Milí studenti, slyšíte mě? Ona by se to zvládla i takhle, že? Milí studenti, vážení hosté, vážené kolegyně, vážení kolegové. Dovolte mi, abych vás přivítala při této slavnostní příležitosti zahájení školního roku 2018-19. Vidíte, že jsme to pojali trošku slavnostně, takže si myslíme, že je nejvyšší čas nějakým způsobem vyjádřit hrdost na to, že jsme tady součástí zemědělské školy v Táboře. Buďte hrdí na to, že jste studenti, že se budete podílet na českém zemědělství, protože zemědělství není jenom o prvovýrobě potravin, o tom, že chceme být konkurenceschopní, že chceme konzumovat české potraviny, ale je i o tom, jak se postarat o krajinu. Je i o tom, jak se postarat o krajinu blízkosti svojí, ale i globální. Svět má strašně moc problémů a jeden z těch problémů, nebo několik těch problémů, jsou právě potraviny a prostředí, životní. My bychom strašně rádi vás naučili se v tomto prostředí pohybovat a rádi bychom byli, kdybyste se rádi učili. To je asi to nejdůležitější. Vážení studenti, vážení kolegové, vítám mezi námi zástupce Asociace soukromých zemědělců, pana Jiřího Šonku, který je jejím místopředsedou a zároveň je předsedou školské rady.
A jsem také velice ráda, že je mezi námi ředitel okresní agrární komory, pan inženýr Haban. Já sama si nesmírně vážím toho, že s těmito organizacemi spolupracujeme, že se na ně můžeme kdykoliv obrátit, když něco potřebujeme a oni nám. Tak, milí studenti, všimli jste si krásné vlajky, že jo? Aby teda jsme byli na ní patřičně hrdí, tak tu hrdost dáme na jeho sen. Vlajku pokřtíme symbolicky. Já tady požádám pány, jestli by nám podrželi vlajku. Máme náhradní, nebudeme střílet na tamtu. Nahoře, rozbalte ji klidně. Tak. Ježišmarja, fakt jo. Tak, od teďka chodím s plekatýma šatama. Tak. Dobrý! Takže křtím vlajku zemědělské školy a buďme na to patřičně hrdí, že máme vlajku, že máme symbol a že jsme studenti a zaměstnanci zemědělky. Ano, ještě jednou pro foto. Moment. Vítám pana Petána. Tak, dobrý, už mi poradí. Samozřejmě, jako tak. Co mi zbývá? Ahoj. Ještě než si přikutneme, tak já bych krátkou zdravici od přítomných pánů. Je možné? Dejte mi to. Tak. Je mi velkou ctí, že jsem byl dneska při tak krásné příležitosti osloven. Chtěl bych všem studentům popřát hodně zdravíčka, hodně optimismu, hodně osobní pohody celému školnímu kolektivu a chtěl bych všem popřát, aby škola neustále zlepšovala svoje kvality. Vždyť už je tady 150 let a kousek. A aby byla do budoucna jednou z těch nejlepších. Tak já také děkuji za pozvání, jsem rád, že jsem se mohl toho účastnit a chtěl bych asi popřát co nejlepší školní rok. Tak já vám pánové děkuji. Myslím si, že zlepšení imidže školy tohle určitě přispěje, ale zároveň imidž školy hlavně zlepší výsledky státní maturitní zkoušky. Tak, studentáci, je to na vás teď, jo? Tak. Milí studenti, milí kolegové, kolegyně, studentky, symbolicky si připíjíme na krásný školní rok. Nejenom, abyste se něco naučili, ale abyste si to i užili, protože na to budete vzpomínat. To je to nejkrásnější, věřte, a mám právo vám. Jo? Budete na to myslet, mějte kamarádské vztahy ve třídě, řešte problémy, než nastanou. Prostě užívejte si všechno, co se dá. Takže krásný školní rok nám všem. Na zdraví.